Jardo, prý jo, to jo. Jo, určitě jo. Dobrý, tak jedeme. Já jsem se na tebe koukal. A já ti budu říkat Petr. Jardo. No. A já ti budu říkat hovno. Já ti nebudu říkat. Prý ti může říkat hovno. Já mu můžu říkat čurák. A ty mě nedožonáš. No tak jo. Dobrý, tak jo, tak jedem. Já nemůžu s tebe, Jardo. Než si zastavím. Jedeme si to projet na druhou stranu? Jo, tam chci se na teď. Co? Že petuješ? Ne, to se tu... Ty si to, že petuješ. Že petuju jako ty. Z tou strany kecá. Je to jo. To jo. Hej Petře. Peťo, No, já se celkem divím, ty volá. jakože jo. A jak tady vlastně kurva vyjede? Jardo, myslíš na to, co já? Kámo, nejdu kurva schody. To jsou 3 za sebou. Počkej, to si natočím, jestli to sjedeš. Natočíš mi to? Jo, natočím ti to na mobil. Tak jo. Ty vole, já bych to Je to tam. Dobře. Dobře, Jardo.